Dnes bych vás chtěl pozvat na Ivaňský košt. Výstava vín probíhá každoročně na Velikonoční neděli v Kulturáku v Ivani. Než začne výstava, musí proběhnout bodování vín, to probíhá právě dnes, a tak se na to pojďme podívat. Vážení přátelé, já vás zdravím na letošním hodnocení vín na výstavě v Ivani 26. Teďka dám slovo našemu garantovi inženýru Jaroslavu Pezlarovi, aby zahájil oficiálně teda bodování. Děkuji, já se pokusím. Já si moc vážím toho, že mě pořadatelé zase sem do tohoto krásného prostředí vinařství Jirky a Hinka Holánkových pozvali, abychom ohodnotili ročník 2025 a i jiná vína tady u nás v Ivani. Říkám to u nás, protože se tady tak napůl cítím taky jako doma, že to tady mám velice rád. A k tomu ročníku, co říkat, jste všichni zkušení vinaři, mnohé jsem viděl už na různých jiných koštech, tam chodíme. Myslím, že to byl pěkný ročník, že nás čekají pěkná vína, bílá určitě svěží, voňavá, ovocná, červená také, myslím si, dobré barvy. Když se to podařilo taky dobře odbouraný, tak to si taky jistě pochutnáte. Takže na závěr slova samozřejmě, jak vždycky říkám, kdo má hrozný a nejí je. Kdo má víno a nepije. Kdo má ženu a nelíbá. Kdo dobré náladě se vyhýbá. Na tohovém hůl to není člověk. Tak.